Fialová vláda se jde pro trumf ve volbách roku 2025. Už v pátek večer to může potvrdit ratingová agentura Moody's. Česká koruna díky tomu jede. Píše v komentáři z listopadu loňského roku. Od té doby zlepšila ratingový výhled Česka taky agentura Fitch Ratings. Fakt to znamená, že to má dnešní koaliční vláda v suchu? Ekonom Lukáš Kovanda, dnešním hostem Osobnosti Plus. Vítám vás tady, dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. A hezký den z Plusu přeje Barbara Tachecí. Osobnost Plus Takže fakt to má ta česká vláda v suchu na báži toho, že nám zlepšili ratingový výhled dvě agentury? Její šance na volební triumf se zvyšují a plyne to z toho, že skutečně ekonomika se dostává zase do kondice. A už marketéři byla Clintona si v 90. letech všimli, že si ekonomika je to klíčové, co voliče u voleb zajímá. To, jak je plná či prázdná jejich peněženka. Tomuhle rozumím, leč uplynulé čtyři roky, nebo řekněme přesněji tři, nebyly zdaleka tak růžové, jako je relativně, musím říct, dnešek. Prošli jsme si obrovským poklesem reálných mest, přišli jsme o část výraznou úspor, Um, prostě je toho spousta. Takže vy si myslíte, že teď prostě když vydá ratingová agentura, že by byl svět opravdu tak růžový, že by na bázi ratingových čísel jsme se všichni dali dohromady, vzali se za ruce a šli hlasovat pro vládu? To zlepšení ratingového výhledu znamená, že se té současné vládě podaří naplnit její klíčový slib. Ten tak, zlepšený rating totiž znamená to, že se té vládě daří stabilizovat, ozdravovat veřejné finance. A to skutečně bylo to, co myslím pálilo i spoustu voličů, proto také se rozhodli dát vlastně svůj hlas stranám té současné pěti koalice. Já ještě potrhuji, já jsem ekonom, já tady neříkám nějakou svoji politickou preferenci. Já se ne skutečně domů, na to dívám zcela ne, já nestraně. To, já tomu rozumím, přesto se mi nezdá, že by ta přímá souvislost Mezi uh, ratingovými čísly potažmo stavu ekonomiky uh, a výsledky voleb byla prostě tak jasná, tak přímo čarán. Máte pravdu, není to ale jen ten rating. Uh, ono se zlepšuje i třeba to inflační prostředí v České republice, kdy v letošním roce ta inflace bude kolem těch 2%, kolem toho cíle České národní banky lidem, jak jste říkala, porostou reálné mzdy o zhruba 4 To znamená, že růst mest, ten nominální, jak říkají ekonomové, to, co lidé vidí na výplatnici, překoná o zhruba 4 růst cen v ekonomice. A lidé mají krátkou paměť. Oni v tom roce 2025, kdy bude ta volební kampaň vrcholit, tak už zapomenou. Troufám si říci, pokud do té doby nepřiplave nějaká geopolitická černá labuť, neskomplikuje se situace na Ukrajině či na Blízkém východu, nedej bože na Tajvanu, tak vlastně lidé už pro ně ta inflační dramata let 22-23... Budou dávnou minulostí. Tak že jestli budou pro lidi nebo nebudou, to samozřejmě v praxi teprve uvidíme. Ale co mě fascinovalo, že agentura, tuším, že to byl Fitch, ve stejné chvíli, kdy nám zlepšila ten ratingový výhled, tak taky velmi chválila Českou národní banku za podporu výrazného snížení inflace. A pardon, já se musím zeptat. Jak to jde dohromady s realitou. Totiž ano, postupně se inflace lepšila, ale přesto jsme jí měli super dlouhou, super těžkou a se super negativními dopady na konkrétní lidi. Takže já se ptám, za co jsme tady. Ne, Fič, za co tady Českou národní banku chválil. Přišli jsme o třetinu úspor a Česká národní banka tvrdila, že bohužel to je život, ale nic se s tím dělat nejednálo. O úspory přicházely ale i lidé v jiných zemích. Ta inflace totiž nevznikla v České republice. Ono to skutečně někdy tak vypadalo v tom politickém boji, kdy se jeden čas říkalo, že to je teda babišová inflace, pak se zase říkalo, že to je fialová inflace. Pokud už něčí ta inflace byla, tak to byla inflace putinová. A Česká národní banka nemůže ovlivnit to, jestli Putin napadne Ukrajinu. Také to byla inflace, ještě vznikla v době odeznívání COVIDu, kdy se třeba zavřely fabriky v Číně a na Tajvanu no, a kvůli tomu rostly ceny tomu, to, třeba tomu já rozumím, i v Evropě. Ale ptám se, vy jste taky jako ekonom přesvědčen, že Česká národní banka lepší výkon směrem k našim penězům před vás nemohla? Po bitvě každý generál. Ale myslím si, že i já, i kolegové ekonomové hodnotí ten výkon České národní banky poměrně pozitivně. Ona, a to ještě ta řekněme Rusnoková bankovní rada zahájila to zvyšování úrokových sazeb vlastně o rok dříve než třeba Evropská centrální banka. Takže jak si ještě v době, kdy Evropská centrální banka říkala, že ta inflace odezní sama od sebe, že je to něco přechodného, co ani nepotřebuje žádnou léčbu ze strany, tak to dnes ekonomové označují za velké pomílení Evropské centrální banky. Česká národní banka se na nic takového nespoléhala a začala už polovině toho roku 2000 2021 zvyšovat a poměrně razantně úrokové sazby. Ne, to a si... Ty úrokové sazby, ono se to projevuje to jejich zvyšování třeba až s odstupem roku a půl, takže to, že my nyní krotíme inflaci, to jsou často důsledky kroků učiněných v roce 21. Ne, abyste mě dobře rozuměl, není to většina ekonomů, ani všichni ekonomové, kteří si myslí, že ČNB provedla ty nejlepší kroky možné a maximum možného. Když tady byl třeba Mojmír Hampel, bývalý centrální bankéř, tak řekl, že si dovede tu performanci nebyl představit jako výrazně lepší. a nebyl... Tak s tím já souhlasím. Neřekl bych výrazně lepší, dovedu si ji představit lepší. Takhle bych řekl. Tak, třeba ale... mohla jít s těmi sazbami na, třeba na 8, ne, na 9%. Ne, procent, ne jo. víte, já se tady vůbec nechci pouštět do konkrétních čísel. Já chci mít takový, jenom jak hezky česky říkáme, bigger picture. Prostě pravda je taková, že naše inflace trvala déle než v západní Evropě a byla hlubší než v západní Evropě. A jestli vy mi říkáte, že my jsme s tím víc udělat nemohli, tak mě nezbyly, než se s tím smířit, ale nebudu tomu rozumět. Tak já vám zkusím dát příklad Estonska, nebo Litvy, nebo Lotyšska, což jsou země, které vlastně bojovaly s tou inflací podle toho vašeho kritéria hůř, protože třeba v Estonsku se ta inflace dostala až na 25% na v roce 2022. No, ten, ten, ta hora inflační, kterou nyní jsme slezeli dolů, ta trvala zhruba stejně jak v Estonsku, tak v České republice. Ale ten vrchol v tom Estonsku byl na 25% u nás na 18%. To znamená o 7% bodů níže. No. A ne, já jakou, tomu rozumím, jakou ale... centrální banku má Estonsko, no tu má centrální banku ve Frankfurtu v Evropské centrální bance. Takže pokud to srovnáváme třeba s Estonskem a se zásahy Evropské centrální banky, tak tam ta naše centrální banka Takhle, dopadá dobře. Jo, obecně, já si myslím, že tohle, takovéhle srovnání, že si vezmu někoho, kdo je na tom ještě hůře než my, ještě hůře, najdeme ho. Takže to není jakoby doklad úplně ničeho. Ale jestli opravdu vy říkáte, že až na drobné hrady, tvrdíte, že jsme museli přijít o třetinu úspor, že muselo dojít k tomuhle poklesu reálných platů, který jsme mimochodem do dneška samozřejmě nenastartovali ten růst reálných platů, tak jo, to je váš názor. Ale nejde jenom o Estonsko, podívejme se na Slovensko třeba, to je velmi dobře srovnatelná země, měli tam o trochu nižší inflaci, ta inflační hora tam nebyla do takové výšky, ale ten rozdíl je minimální a ten rozdíl je hlavně v tom, že v roce 2022 Slováci dříve a razantně zastrupovali ceny energií. My jsme to udělali až na podzim 2022 a méně razantně. Slováci to udělali už na jaře 2022 a více razantně. Jinak by to bylo vlastně plus minus stejné. Takže ono to nesouvisí jen s politikou centrálních bank, ale i s tím, co dělají vlády. Bez pochyby. Musí snižovat schodky, samozřejmě. Ano, ale, ale dívejte, Slováci jsou zadluženější než Česká republika, přesto vlastně razantněji byli ochotni vlastně zastropovat ty energie, a dříve než Češi. Hmm. Tady se dá vidět určitý nedostatek, určitá. Nechci říkat chyba, protože po bitvě je každý generál, ale víme, že řada expertů upozorňovala vládu v tom roce 2022, že pokud nechce mít ty plné Václaváky, že musí něco s těmi energiemi dělat. Já jsem patřil mezi ty, kteří toto říkali a obával jsem se těch sociálních dopadů těch drahých energií v tom roce 2022. Vláda dlouho říkala, že vlastně nebude stropovat nic, že. Vlastně to povede k nedostatku a uváděla příklad Maďarska, kde stropovali nešťastně pohoné hmoty, no ale pak jí to dohnalo a stejně na ten podzim 2022, když už celá Evropa stropovala, tak ona se také k tomu uchýlila. Ale o půl roku později než Slováci a proto ta inflace nevyrostla na tom Slovensku tolik, i když vyrostla také hodně, ale nevyrostla tolik, jak u nás. Ekonom Lukáš Kovanda, dnešním hostem osobnosti plus, víte, trochu jiné téma. Ekonomové vás nevýmaje na této vládě, když už jste začal s vládou. Především kritizují dvě věci. Jedna jsou nereformy, Protože se všichni shodnou na tom, že to, co vláda přinese do důchodové situace, není reforma, ale pravděpodobně jen parametrické změny. A druhá věc je, že je to pořád, pořád zůstáváme dotační ekonomikou. Chápu to dobře. A teď se ptám, poté. Co jsme se stali obklopeni výrazně dotačními ekonomikami evropskými, tak dokázal byste s českými dotacemi, nemyslím evropskými, s těmi, co uděluje česká vláda českým podnikům, udělat něco víc? Máte pravdu a míříte k tomu správně, že pokud chceme zásadně osekat dotace, že to nemůžeme řešit v České republice samotné. My musíme skutečně toto dojednávat v Bruselu, protože ona ta dotační ekonomika je prolezlá napříč Evropskou unii a já si myslím, že je to klíčový důvod, proč Evropská unie v tom globálním pohledu ztrácí třeba na spojené státy. A vy si myslíte, možná to nebude na dlouho, to si povíme o Spojených státech, co se tam teď děje s dotacemi, ale mě by docela zajímalo, jestli sledujete v Bruselu jakoukoliv snahu o to nějak v globálu s těmi dotacemi přebujelými, leckdy nesmyslnými, vůbec něco dělat, anebo se to nechá plavat a říká se, no tak, jako zatím to vydrží. Teď už zvoní alarm také v Bruselu, protože vzniká materiál od taktovkou bývalého šéfa Centrální banky Evropské Mária Draghiho, který se právě chce zaměřit na to, jak zvýšit konkurenceschopnost Evropské unie a jak docílit toho, aby ty Spojené státy tolik neutíkaly. A v tom materiálu by mělo být to, že tam budou odbourány různé administrativní překážky, byrokracie, a, a to je něco, s čím vyjadřují nespokojenost i bruselské špičky. Ale mě a pár... myslím si, že by tam mělo být i to, že se osekají ty dotace. Tak abyste mě dobře rozuměl, mně, já mluvím tady ne o tom, že se trochu osekají dotace, ale o tom, že se změní absolutně jejich systém. Totiž Evropská unie zavedla to v uvozovkách geniální rozdělování peněz, také ve prospěch komerčních podniků, což potom u nás v Česku třeba vyústuje v takové ty dotace z našich daní na údajně inovativní linky na výrobu toustového chleba a tak dále. Spoustu komerčních aktivit evropských dotací tady bylo přidělováno. A já se ptám, tohle má nějakou budoucnost, tohle přemýšlení? No to je to, co nás žene do té zhouby, protože dotace vlastně znamená že v tom podnikání vítězí ne ten, kdo dokáže nabídnout nejlepší, nejlevnější přitom, nej, nejceněnější službu tomu klientovi, tomu zákazníkovi, ale naopak ten, kdo prostě má dobré politické konexe, kdo třeba i umí korumpovat, tak aby se s tím politikem, který mu pak ty dotace přiklepne, nějak šábnul, kdo to má zkrátka obšláplé v těch vyšších patrech, a vlastně nemělo by tomu tak být, ale ty dotace nikdy úplně neočistíte od těchto fenoménů. A já uznávám, no, okay. že někdy ty dotace mají v očích některých opodstatnění, že třeba to je vyrovnávání nějakých zaostalých regionů a tak dále. Ale v zásadě, já bych ty dotace skutečně dramaticky seškrtal. Ale pokud to uděláme jen v České republice, tak docílíme toho, že všichni okolo budou mít ty dotace, mm -hmm. budou mít jakýsi doping a my ne. Takže když máte šest atletů, kteří běží na tom oválu a pět z nich dopuje a jeden ne, tak ten jeden budeme my, který ten závod prohraje, i když se zachová třeba morálně, tak ale prohraje. Ekonomicky na tom bude po nějakou dobu hůře. To mohla já rozumím. A třeba ale... nastoupí extrémisté to nebo je... nějaká dostane polarizace politické scény a ale stejně to, je... to nakonec dopadne v něm i když jsme se vlastně ekonomicky zachovali správně. Ale tohle je přesně ten důvod, proč mluvím o systémové změně, která jde přímo jakoby z Bruselu. možná, já s tím souhlasím, ale… – Možná ještě víc prostě opravdu ve způsobu uvažování. Prostě kdyby si Evropská komise, potažmo Evropský parlament… Řekli, že komerčním subjektům nepřísluší evropské dotace, ušetřené peníze dali na obranu Ukrajině, tak prostě pro tento svět mám pocit, a to je laický pohled, udělají víc, než když pořád budou rozdělovat ty miliardy. Je to pohled, řekněme, klasicky liberální, a ho sdílím. Klasický liberál by vám řekl, stát se má v zásadě starat o pár věcí vnitřní a vnější bezpečnost. To znamená zajištění bezpečnosti vojenskou cestou, ale i zajištění vnitřní bezpečnosti, aby fungovala policie například. A pak má také například mít v gesti soudnictví vnitřní, vnější bezpečnost, nicný. A všechno ostatní v podstatě ten stát pak může nechat na tom trhu. To znamená, že nezasahovat dotačně do zemědělství, do průmyslu, protože nakonec se to obrací proti němu a i když se to nezdá, tak prostě ty dotace vybírají špatné vítěze. Ta ekonomika, by, pokud by fungoval čistě trh, tak prostě bude vybírat ty právné vítěze, který, kteří prostě nabídnou tu nejlepší službu za nejlepší cenu. Když to je všechno dotačně pochroumáno, zmanipulováno, tak, jak už jsem říkal, tak vítězí různí takzvaní dotační podnikatelé, kteří třeba nabízí předražené služby nebo kteří nejsou dostatečně inovativní. A pak to pozorujeme v těch makročíslech, kdy nejenom zjistíme, že nám ty spojené státy, kde je taková ta podnikatelská dravost zakořeněnější, kde se ti podnikatelé tolik ještě neopírají do ty dotace, tak prostě nám utíkají a toto je klíčový důvod. No ale teď mě řekněte, vy sám jako ekonom, který sleduje to dění v Bruselu, tak vy si myslíte, že někdy někdo v historicky krátké době Prostě řekne, Hoši, možná jsme neudělali dobře s celou tou dotační politikou a pojďme to udělat jinak. Já doufám, že ano, protože jinak zkrátka budeme strádat ekonomicky a i když teď se máme dobře, bych řekl, jo, jako celoevropsky, tak naše děti naše vnoučata už to budou pocitovat velmi úkorně a budou vyčítat nám, naší generaci, že prostě jsme s tím něco neudělali. A tady nejde jen o Spojené státy, jde o Čínu, jde o Ázii a e, pokud e, Evropa bude slabá ekonomicky kvůli dotacím, tak bude méně přesvědčivá stran šíření těch svých hodnot, které by chtěla šířit a pak si stále více a více lidí bude říkat, tak v čem vlastně je ta demokracie lepší než to čínské autoritářství, ta Čína, dívejte se, jak roste, tam postaví metro za tři měsíce, nám tady všechno trvá a tak dále. Však ty hlasy už slycháme nyní. Ta Evropa zkrátka ztratila na té přesvědčivosti, protože vlastně zapomněla na ty své kořeny. Ona nevyrostla na dotacích, ona vyrostla na podnikatelské invenci, na tom, že prostě to podnikání bolí, že zkrátka se musí člověk obětovat, než dosáhne nějakých hmm. zisků, a tím pádem se vlastně obětuje pro tu společnost, alespoň nějaký čas. Dnes jako všichni přijdou a chtějí hned modré z nebe, aniž by, aniž by udělali něco, co bude skutečně dlouhodobě celospolečensky záslužné. A to tu Evropu prostě ničí. A tak, Tenhle ale, styl myšlení se musí zásadně přeměnit. Tak, Dokud nedojde ale, k přeměně tohoto stylu myšlení, tak nám není pomoci. Tak ale je to jenom ta dotační politika nesmyslná. To je jenom vlastně jednen, jeden faktor, který ovlivňuje pardon, to ničení. Pak tady máme řadu dalších. To je samozřejmě regulace, to je samozřejmě eh, eh, regulace v oblasti eh, Green Dealu, kde se sama Evropa dobrovolně tedy posílá eh, eh, jakoby eh, k prodražení veškeré své výroby pak přijde migrační evropská dohoda, která bude strašně drahá, nikdo to nikomu neříká, protože všechno to, co vyžaduje, tak bude chtít obří náklady jednotlivých zemí. Takže já se ptám, jestli máte pocit, že se teď Evropská unie jako dobrovolně sebe poškozuje, a jestli je nějaká naděje, že to celé se nějak pohne rozumným směrem? Když jste zmínila Green Deal, tak je třeba skutečně vyčíslit, kolik občany bude státa. Já jsem nedávno vedl diskuzi s Běrnem Lomborgem, což je dánský statistik, který se dlouhá léta zabývá právě ekonomickými dopady těch zelených opatření a podle jeho výpočtu ten program typu Green Deal nebo tyto programy typu Green Deal budou stát 5 tisíc eur, až 5 tisíc eur na rok na osobu. To znamená, čtyřčlená rodina za ten Green Deal ročně zaplatí zhruba půl milionu, Korun v českých oproti situaci, kdyby žádný Green Deal nebyl. To je pro řadu domácností absolutně neúnosné, a proto i Lomborg říká, že ta současná koncepce Green Dealu, kdy vlastně nám má všechno dramaticky zdražit, aby byly vlastně více pak využívány ty čisté zdroje energie, že to je prostě sociálně neúnosné. A, ještě a není padn... zpracována dopadová studie, to stále je... není, no. proto ji zpracoval ten Lomborg a vyšlo mu toto číslo, což, jak říkám, na čtyřčlenou českou rodinu je půl milionu korun prostě v těch dnešních cenách. Ale není to tak, že prostě i jakákoliv částka uh, se dá hodnotit, vložená do něčeho, jenom když známe výstup. A v momentu, kdy vlastně nevíme, co bude tím kone, konečným efektem. Podívejte se, co efektem, získáme, co získáme to to... za to, že bude každá rodina dávat půl milionu korun navíc ročně. Co za to získáme? My za to získáme to, že v roce 2100 bude průměrná globální teplota o 0,1 stupně Celzia nižší. Možná, možná, a to ještě možná. možná. Jo? Ale ten Lomborg to spočítal i tohle. Pokud skutečně dáme těch půl milionu každý rok, ta čtyřčlená rodina, tak v roce 2100 bude gl průměrná globální teplota o 0,1 stupně Celzia nižší. A ještě navíc to nahrává celé Rusku, Rozumím tomu dobře. Nahrává to autoritářským režimům, které vlastně z toho týjí, protože ta ekonomická aktivita se přesouvá k ním. Elektromobilita je například z 90, 95% obsluhována Čínou. Čína drancuje nerostné bohatství v Africe, v Indonésii a pak vlastně ve formě třeba těch baterií ho prodává nebo vyrábí pak do Evropy. A my tady jezdíme na ta auta, ale myslíme si, že je to jaksi všechno zelené, ale. Pokud ještě třeba navíc, jak se říká, máme ten výfuk toho elektroauta v té uhelné elektrárně, i když do které vede ta zástrčka, samozřejmě nejprve, kterou to auto nabijeme, tak vlastně co je na tom zeleného? Ne, mimochodem, o tomhle jsme mluvili také v dnešním pro a proti v souvislosti s elektromobilitou, ale. Mě by zajímalo, jak se v souvislosti s ruskou agresí mluvilo o tom, že Green Deal dostane nějaké jiné kontury že bude zmírněn jinými slovy. A zatím čtu o tom jenom, že se o tom mluví. A nikdo v tom jakoby nic výrazného neříká, jako kluci, pojďme se sejít příští týden a dáme tomu takové ty základní nové parametry. Toho moje absolutně nerozumím. Je to naprostá pošetilost, že prostě ta Evropská unie dává Stále přednost boji s CO2, s oxidem uhličitým, před bojem za naši bezpečnost. To je to, co by ten stát měl dělat. To znamená, dávno přece už jsme měli najet, já nechci říkat, válečná ekonomika, ale přiznejme si to, Rusko najelo na režim válečné ekonomiky. To podstatnou část svých zdrojů ekonomických dává na výrobu munice, zbraní. Co dělá? Evropa, ta stále vlastně v podnikům prodražuje výrobu, protože stále nepozastavila emisní povolenky, stále banky nutí, aby dodržovaly ESG kritéria, takže banky nechtějí financovat zbrojení, takže zbrojaři nemají dostatek financí, nemůžou dostatek vyrábět třeba munice, aby pak ho posílali na Ukrajinu. Vždyť tohle jednou nedej bože, pokud Rusko se přežene přes Ukrajinu, toto budou naše děti hodnotit jako naprostou pošetilost, že když jsme za Humny měli válku, tak jsme se soustředili na emisní povolenky, prodražovali jsme našemu průmyslu výrobu, který pak odchází nám, teď bude možná zavírat vlastně velký německý výrobce, ocelářský, Thyssenkrupp bude omezovat výrobu, chystá se propouštět, zkrátka dobře, tomu já absolutně nerozumím. A myslím si, že role státu je bezpečnost a neboj z CO2, zejména když za nejzúří válka. Ekonom Lukáš Kovanda byl dnešním hostem osobnosti. Děkuji moc. Děkuji za pozvání. A hezký den z plusu přeje Barbara Tachicí.